Co se vidíme při druhé etídě. Ta první etída byla teda takzvaně o plasticitě. Druhá etída by byla o barvě a o emoci. Přičemž podobně jako třeba, že jo, jak jsme ukazovali si tu takzvanou náladovou krajinomalbu, tak tam se tu emoci, i když mi to vlastně úplně nebylo. Já jsem si říkal, tam jakoby do ní vkládali tu emoci vlastní, to znamená to, co cítí v té chvíli, když to třeba ty expresionisti, jako ten Munch a tak, který říkal, že celá ta krajina jako ji viděl jako zalitou krví a jakože vykřikuje a tak dále na tom obraze toho výkřiku na mostě, že jo. Tak jako ta emoce může být jako zvnějšku i zvnitřku. A může se to vztahovat jak k nějakému tvaru, tak k barvám. A může to tam dávat jakoby tu aktuální emoci, když je třeba člověk vzteklej, nebo v harmonii, nebo smutnej, nebo veselej. A zároveň jako něco, co vám jako evokuje ta empatie do té krajiny, jak tvarově, tak formálně. Tak třeba formálně mě tady jako zajímají, já jsem si vzal i širší štěteček teďko na finanční. Formálně mě zajímá, že jako by to dělá dojem takových jako pruhů na skále. A to mi přijde docela fajn, pruhy. A zároveň ale jako v sobě teďko cítím spíš i určitou harmonii. Teďko nevím, jak bych ji přesně... na to se hodí možná tato světlá moč. Můžeme ji rozmáznout něčím. Ale ještě mi to přijde, ty barvy možná nejsou takový, jako jak se opravdu teď cítím. Nějak bych je utlumil, protože když v sobě cítím spíš jako nějaký typ vyrovnanosti nebo tak by ty barvy mohly být i tlumenější nějakým způsobem. Nebojíme se i jako těch temnějších barev, protože ty vlastně taky můžou vypadat harmonicky. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Jako to už prostě... A může tom dát i klidně černou, protože černá není negativní, ale jako i vytváří nějaký tvar. Uvidíme. To prostě jenom jako budeme sledovat ty barvy a zkoušet je tam tak dlouho míchat a překrývat, až budeme mít pocit, že to nějak jako odpovídá tomu, co v současné chvíli, anebo i v nějakém jako delším období, jak máme, jaký ten pocit v sobě máme. A ono to jako i trošku odpovídá té krajině, že jo, že tady prostě je ta loučka, trošičku, a nějaký i jiný postup, co udělá tohleto. No, potom udělá takové ty řápky, ale oni jsou vlastně docela fajn. Musím si zamyslet, jako je tohle to, jak se opravdu to cítí, nebo je to něco jiného. Musíme. Co tam chybí, ještě možná cvětku i tak dále.
vidět tam ty... Možná víc takový ty... jako oranžové nevím, že bych to chtěl. Do pse převalil. Kvete stromeček. To se nějak asi cítím v poslední době. Asi bych to nenechal jako rozebírat nikomu. Hlavně ne Freudovi. Ale takhle by to nějak mohlo být. To znamená, že jakoby tu, že jsem se tak jako snažil jako evokovat si to, co mám trochu v sobě, evokovat si to, co je trochu kolem mě. A na tom obrázku je to jako potká. Tam bude takový crossover vnitřku a vnějšku. Vlastně, že jo, ten obrázek v rámci tohohle tý zájmy o barvu, o emoci, teda tím crossoverem vnitřku a vnějšku. Tak to možná stačí, že jo? Tak stop, děkuji.